Díky Kevin Lofy za nominaci. Shoutout do Kanadě, Main Boys. Yes. That's my 16 bars. Yes. Jazz. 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 Nebylo těžký dát 16, v zadenech napíšu 16. Dávno mi není už 16, pětím to stejně jak když mi bylo 16. Sekám to mečem, závody s dešem, skalený s léčem, proč je furt řešej? Žádná novinka, hoď 16, píšu každý večer. Vydal jsem hromadu věcí, věř mi pivo, nepiju pecí. Kde je tu levný, díla trv době, když je přílepší ten, kdo je tu nejdíl. Basa, bacha, loukej, kořej mi lirik, spalil jsem roadkate, fire a shooter, utečte půzny. Punchlines, nenosím úzy. Nominace dále letí Cutter One, Grenade, Tremor Gain z Krematory Klanu, Resetted House Boofbacks a Kaimanovi ze Zlína. Máte na to 3 dny, boys. Fight, fight, fight!